si zakouzím. Si zakous, máš cigaret. Ty máš taky. Dostal peníze dneska. Nemá. Vidíte to? Přes ten plot? Tak, paní Heleno, my jsme tady dneska kvůli těm smlouvám, o kterých jsme se bavili minule, máme to tady dneska vytištěný a potřebovali bychom to od vás podepsat. Nejdřív si to projdeme, jestli to všechno souhlasí. Dobrý. A když to bude souhlasit, tak to podepíšem. Ano. A pak tady máte nový cíl, který jste si přála a je to, chtěla bych pomoct najít práci, která nebude těžká na záda, třeba vytírání, pomoc v kuchyni, pomoc na zahrádce. Práci bych chtěla ve Světlí nad Sázavou a okolí tak 20 až 30 minut vlakem nebo autobusem. Souhlasí to tak? Souhlasí. Takže to necháme. Ona souhlasí. A to ostatní teda zůstane taky ostatní. bez změny. Ale něco, já se dneska podstatně slyšela, že pan ředitel mě chce najít práci i za Zpětli, za starostou. Že bychom si za starostou a že bychom tam nesli nějakou práci taky. S panem ředitelem nebo s námi? No i panem ředitelem, i s panem starostou. Tahle je vaše. Jo, děkuji. A přijdete se tam taky podívat. Přijedem, půlce července. Jo, na kapičku vám uděláme a takovýhle, každýho svůj, protože to je krásný. Jo, líbí se vám. Tak jo, tak nasledanou. Nasledanou, mějte se hezky. Jo. Máte studený ruce. Dneska tam budeme dneska poprvé spát. Dlouhá se jmenuje. Tady jsme. Domluvit. Tak Panďo, ahoj. A hubný. No, je tlustej. Jo. Moc bašti. Chtěla jsem zajíčko. Ahoj, hečo! A máme to odbytý. Jo, já se bojím člověk dole někdy. Dobře. Tady je takhle pumpička, takže tak 3krát si šplíchněte. Tak, výborně. A dolů. A to nám bude stačit. Stačí. A vyleštíme to. Jo? Výborně. Já myslím, že jste to vyleštil moc dobře. Jo? Podíváme se, jestli přes něj bude hezky vidět. In my time, when I was a child, I even didn't know these children were there because we didn't see them. And actually, when they were a baby, they were out of my sight. I had no experience with that. So when I was a teacher, I had a work practice, and for the first time in my life, I came in such a school. I really got not sick, but I was really astonished in what I saw. And I thought, well, this job is not for me. And now it's open and it's visible. They come with wheelchairs. They come on different cars. They have a lot of different mobility things to come in society. How many people on wheelchair? Around 4 people with a wheelchair. You're friends with them?
No, I'm not friends with him. Did you said he has no legs? He doesn't have any legs, man. He's coming from with a special bike every day, even if it is raining. So that's pretty sad. Special bike, so he like. Yeah, with his hands, you know. He has to cycle with his hands. No, but mostly our school trips are just like everybody just grabs a bike and just rides there. So, I mean, he can do everything on his own. He can do everything on his own, you know. Yeah, people sometimes they have a weird look at him, but it's that's normally normal. It's normal. I mean, who doesn't look? No matter who you are, you know, fat, skinny, black, white, just everybody's just one, you know. Handicap, it doesn't matter what. We're all people, so. Snažili dostat jednu mladou slečnu, která úžasně kreslí, dospělo. Normálně výtvarného kurzu pro dospělé, ale protože měla mentální postižení, tak ji prostě nevzali. Ale proč? V čem to vadí, když kreslí? Ako to zdůvodnili, proč? Lehké mentální postižení. Nemůže pracovat, alebo vybrzdila skupinu, alebo kde je to? Nevzali a vůbec jsme ji nedonutili, aby To je diskriminace, ne? No mají diskriminace. Bylo by to o osobnosti toho lektora. On by ho přijmul, ale myslím si, že spousta těch ostatních lidí by bylo schopno jako opustit ten kurz kvůli tomu, že tam chodí někdo takovej. Bohužel si to myslím, že ta mentalita Čechů je taková. Protože to je další, jako kdyby třetí, nějaká taková úroveň, jako kdyby kvalitního v uvozovkách života. Bydlím, pracuju a mám možnost jako mít koníčky. Jo, a když tohle to nejde, tak to prostě není ono ještě. My pořád řešíme v transformaci bydlím. Where should we start, or what should we do to get the continuity of get people informed about transformation of social services, you know, about people with disabilities getting to the community? Because now there is some kind of shocking therapy, because we will close the institutions and people will be in community, but no one knows about that. But we think that we should start with children then. So we had a lot of literature to go into schools and talk to young people about mental health and to raise their awareness. Because if you can start very young and challenge the stigma, then people are much more likely to not grow up feeling, discriminating. So you can even talk about people who maybe look different, or maybe, look at people who have a physical disability, have a learning disability, and a mental health problem. And I think people can understand it, and children can understand far more, I think, than we give them credit for. And particularly teenagers. So just rehousing people and placing a lot of emphasis on maybe building nice houses and furnishing them well, and so you have the physical environment for someone, but not the social environment. And I think that was the biggest mistake. Takže on tam je správně a Pepa ještě jí a úplně v klidu Pepa. Pojďka. Vy máte dneska on do úklid? Jo. No, v kuchyni? Jo. Tak to je dobře, že to dáváte do míčky. Nějaká si jmenuje moc asi ženský. Ten, že jmenuje ženský. Ondra jmenuje ženský. No, když vás dotkla tu ruku, tak asi má rád ženský. Ale já jsem Ondrová kulturová pracovnice, nevím, že? No. Vy spolu máte nějaký vztah, že jo? Ano, máme. Půl roku. Půl roku jste spolu. Půl roku jsme spolu. A milujeme se spolu. Máme se rádi. Fakt? Proč to vezme? V budoucnosti, až bude ona chtít, tak se vezme. Jo? Za hodinu přijdou ty háje. A už jste jí požádal o ruku? Požádala, ona říká, ona si říká, že uvidíme. Že uvidíte? No, možná se vezme. Když to vyjde. A ona, ale děti nechcem. Můžu pro vás prospu. Ono byste mě ubrat večer prásky na tu náladu, když už mám dobrou náladu. Dobře, podívám se na to. No, že mám pořád náladu. Teď máte dobrou. No. Ale tady mají ty všichni. No. No já jsem slyšel, že jste jako vyměněný, už se na vás těším. No. Já jsem byla v polnici, dětský domov. A jak dlouho? Vždycky půl roku. Aha. V polnici jsem byla půl roku, v dětské domově jsem byla od malička do 15 roku, pak jsem byla ve zbytavě na psychiatrii, Havířsku Brodě a teď háje. No, cekla se pamatuju. Kterého ještě měla bab... Takže jsi byla vlastně celý život v nějakých jakoby, ústavech?
Já jsem A počkej, a kdyby neměla babičku, tak by byla to nejhorší ještě v Praze nikde. Ale že si mě vysvětla babička, protože nás si klastali, takže mě si vysvětla babička. A dcekrát bráko byly taky dětské domovy, ale ty byly někde jinde. To si pamatuju. Ale to ty je, až nám tata umírá, tak nám řekl, že máme ještě 3 sourozence nevlastní. Ještě další 3 někde. Nějakou Líbu, Zdenka, Jirku. A ty... O těch nevíte? Ne. No. A zůstala mě máma na krku. Pořád si dělá tluk a ceknu a nevrátí to a ona má pušku na tluk a ceknu. A cekra mi tuhle bolala pátek a říkala, tak Halo, vypadá to blbě, máma nám umírá a budeme pracovat tluk. To je dědictví na tluk. A já jsem říkala, Bětko, pro mě, ale já to nebudu. Za 20 roku jste mě neviděli. Vůbec jste mě nenastivovali a máma vůbec. A já mám opatrovníka a ten to nedovolí. Takhle si jí to řekla. Jo, to jste řekla správně. Kdo je tady na těch fotkách? Brácha. To je tvůj brácha? Ano, a to je svatrová. Aha. No tak rozhodně, co je úplně asi nejzásadnější, že ty lidi si děsně rychle na to zvykli. Že jsou tady sami, že mají své pokoje, že si perou. V těchto těch oblastech jdou jakoby hrozně rychle nahoru. Podílejí se na tom úklidu, na nakupování. Některý z nich by byli schopni už jít nakoupit úplně sami. Nanuka. Nanuka? Jo. Vždycky k tomu mít. Sami si plánují, co budou vařit, kdy to budou vařit, který jídla jim chutnají. Celý jídelníček se sestaví jako na týden. Tak v tom to je dobrý. To si myslím, že šlo jakoby neuvěřitelně rychle, že to jsem si myslela, že bude trvat díl. A co je asi jakoby největší zjištění, že mají spoustu volného času a zdá se mi, že je nutný jakoby dohlídnout na to, nebo spíš se s nima bavit o tom, jak ten volný čas naplnit, že ho mají tolik. Teďka někam se chystáte? No, někam na vycházku. A víte kam? To nevím, kam půjdeme. No, ona ti dá 10 korun, jestli chceš jet. No. Jak to, že nevíte kam? Ne, pojedeme asi do toho, do Sokolovny někam, nebo jak to říká. Takže teď vlastně se snažíme najít nějaké aktivity, které by byly smysluplné, ještě než půjdou do té práce. Jak byli dlouho v tom zařízení a neměli ty příležitosti. Návštěva přijela. Přijela návštěva. Ale jinak je jasný, že se musí učit té samostatnosti ještě víc. Už přijeli. Jdete je vítat? No. Jedete úplně parádně. Jedete v pravou chvíli. No, Mírek! Je pardon. Tak už Jadička! Co ty? Teď to bude. Ahoj, Helenko. Máme se na to těšit. Ahoj. Ahoj. Janička. Ahoj, Elčíku. Ahoj, tady. Vezenky prášky polední, Já jsem ti chtěl nechat Dobře. Ahoj, Mirku. Líbat tě nebudu, víš? Já nebata. Alenko. Ahoj. Henko, chci k vám na kafe. Já počkej na mě. A potom teď půjdeme do muzeu, ne? Do muzea? No, tam. Já nevím, já to tady neznám. Jak je Penny, tak tam půjde. Kdo vymyslel, že půjdete do muzea? Jo, to vymyslela pracovnice a prostě dala jim to jako návrh. Jo. A s tím, že prostě kdo chce, tak může jít, a kdo nechce, tak nepůjde. Ta je dílová koule. Tím se střílelo. Ano. Je pořádná. To by na... Myslíš, že by to unesla? No, já nevím, kolik tak může vážit. Jsou kameny rovněný. Ne, to nejsou kameny, vidíte se pořádně. Jsou kachny.
takhle. No ale... Z toho byly kamna. No. Tady jsou potom nějaký ze sklárny, tady to, když se hodně dělalo sklo, no. takže tady jsou z toho pozůstatky. No. Kdo pak ví, co je tohle? Zvěrák. Zvěrák, výborně. A co je tohle? Je, na to kovadlina. Kovadlina, výborně. No teda jste šikulové. Výborně. Tak, je tam ještě nějaký chlap? A tady máme domeček. Tady je postavený domeček. Kamenářská díla, výborně. Co je to za kamerosluchaři? Náhrobní deska. Náhrobní kámen, výborně, náhrobní deska, ano. Vidíte, jak se to vyrábělo? Bylo to takové ve špatličky, těma se to do toho opatrně vstoupalo a potom se to barvalo takovou zlatěnkou. Tam máš další kámen. No, to vyrábělo taky. You know, we were doing it nearly 20 years ago and the world is very different, and particularly in terms of technology and monitoring and evaluation and actually supporting someone in their home. I mean, it is completely different now in that sense. But I think around somebody's disability and the community and stigma, very little has changed really. I think, you know, you have to work with the public so that the public are accepting, otherwise it makes life very difficult for the person coming out of the institution. So you said that it was problem because people didn't want to live next to people Yes. with some difficulties. Yes. So what happened then? You were just starting spreading information, or what happened? We held, well, kind of workshops. We held open events where we would have a large hall and we would invite everybody from that area to come and hear about what the plans were, and we would talk a bit about the closure, why it needed to happen, so why the hospital needed to close. We talk about the huge amount of money it cost to run the hospital, and also we would really show what awful lives people had in those institutions. And I think most decent people would think, well, you know, it's not right for us to judge. And so most people would actually say, well, I can see what you're trying to do, and would engage with that. You'll always get some that won't, but we never stopped building. So we just went ahead and bought properties or built properties and worked with it and worked with neighbours. I mean, some people will move. Some people will move house. If they really don't want to live in the same road or whatever, they'll move house. Well, that's their choice, isn't it? So you let them do that. But most decent people would work with you once they understood the facts, once they realised why, and that there wasn't any risk involved, then they would work with you. Prostě udělali jsme letáček. Letáček byl na informačním centru a tam bylo přesně jako popsaný, jsme ty a ty a stěhujeme se tam a tam a chceme prostě být vaše sousedi. Konec. Tady není problém, s nima není problém. Oni mají svůj plot, oni jsou, ani nemáme společný plot, nic. A takže jsou v klidu. Běžní lidi se taky stěhují, takže se přistěhujou a pak se jdou seznámit se sousedama. Jo, že... A proběhlo to? Jo, tady sousedi byli na návštěvě, tam nahoře ty na návštěvě nebyly a tady s těma všema už sami uživatelé se nějak seznámili, jakože přes uteklý kotě, jo. A mají docela informace, že paní čeká miminko, pak už přišli s tím, paní už se narodilo miminko a je to holčička, je to Klára nebo chlapeček Ondřej nebo co. Jo, že běžně se s nimi baví, protože je potkají u kontejneru, protože je potkávají na cestě, protože je prostě potkávají v krámě. Dřív ty lidi byli doma v rodinách, dneska už je to všecko po ústavech. Dneska je to horší. Proč myslíte, že to je horší? Prosím? Proč myslíte, že to je horší? No, protože ty ústavy jsou čím dál plnější. Ale pro ty lidi? Myslíte, že pro ty lidi ne, ty mají zázemí, ty mají všecko pohodlí, hygienu, zařízení, všecko, jídlo, všecko. To je si dal dobrý oběd než tady. Co jste tady měli? Mejkobedu? No. I to je mejkobedu, Viktore. Špagety. Špagety. Jo, to já nejím. Já jsem si lepší dal u Číňanů lepší oběd. Smažený kuře, ano, káva s tatarkou. 65 jsem platil. A vy byste nechtěl do světle? Ne. Proč? Lepší tady.
A co je tady lepší? Tady je. Máš svůj pokoj a nikdo tě neutravuje, nikdo nezve. Stejně jak to slyším, i když mám zavřený okno, jak to vždycky na ty čtyřce to tam zve. Já to mám i zavřený okno, i když si jdu lehnout, vypnu televizi, je to slyšet. A ty čtyřce. A tam jsou všelijaké blázní a... Jsou tam. Na pětce taky to tam zhádilo. On tam urve tady tam zase. No to je moc, ne. Yuri has on Monday he has mathematics and Dutch. So he is in this classroom with his own advisor. Stan, the first 2 lessons he has technique, 005, another classroom with another teacher. So there are some teachers, they have 8 pupils, here are 10 pupils, and we are in another classroom there are 7 pupils doing their thing, doing their learning plan. And this is the personal learning plan from Joey of last year. You see, it's 3 months, April to July. Well, Dutch again, mathematics, his skills he's working on. Well, and the signatures, of course. The pupil, the parents, and the advisor. So they agree what's here written down. Well, and after 3 months, they make the pupil makes his a reflection. Okay, what was good, what was not so good, and why. We have to write it down smart, so that a pupil can say, "Oh, I want this," and you can see that I have done it. And that's very difficult for the advisor. Jacob, welcome. Oh nee, dat gaat zo. Jacob, welcome. Hello. When a pupil can do what he wants to do, he's very motivated. And unless he has very difficulties with reading, he can read this book of the theory of the driver license. And he's gonna make it. They all make it. I saw once from football, it was about football, and the teacher had written in his report a very low skills of reading. Well, I came with the parents at home, and they said, we don't understand because he's reading very well about football. Then, okay, let's do the test. Okay, bring in the... And so they brought in, well, he was reading very well, but stupid. But it's about football. And he's interested in football, so he can read it, because he knows all the actual terms and everything, and not about mathematics or something like that. We have ratified Convention on the Rights of People with Disabilities 2 years ago, actually. And does that cover employment? Yeah. It does. So under that legislation, do employers... We have a good employment act, quite a good. But it doesn't work practice. Practice is bad because we have companies and employers who are kind of unprofessional in employment of people with disabilities. And if they get some benefit from the state, they don't use it as they should. The company. So the company get benefits from the state for employing disabled people. Yes. And also they have a legal duty to employ people with disabilities. Every employer who has more than 25 employees needs to either employ people with disabilities, 4% I think, or buy any service
or tools or gadgets from companies who employ more than 50% people with disabilities, or he can pay for the state budget. But for me, to be offering companies money because they employ somebody disabled, I think is almost bribery. It's almost, if you take them, we'll pay you for it. Why not take that money back and use it as funding for the people that do employ disabled people and need support with equipment? You then pay for the equipment. So it's not going to cost them anything, you know, and they can't spend the money in the wrong place. But you've got a platform already. You have the laws in place. You just need to build on that, I think. But I think just think about how, if you've got the funding there, you can use it so positively. But I think the bigger problem, it's not the law in Czech Republic. I think that it's right the mentality of people. We need to change thinking. That's the Czech reason for offering the businesses the money initially and making it law for the 4%, because if the Czech companies don't want to employ them, this is a way of trying to encourage them to employ people with disabilities. It might not be the right way at first, but if there's a barrier there to employing, then surely making it some form of legal requirement would encourage them to try it at least, wouldn't it? Yeah, and that's what I'm saying. I'm not sure about how it works in Czech, and maybe that is the best solution for you. But for me, I just think it leaves too much risk for people to abuse that system and to use the money however they want, rather than to be using it where they should be using it. Where it's not working, this legal system, because most employers they don't employ people with disabilities. It's only one option they can choose from the three I mentioned. They mostly pay. They just pay the money for state budget, and they don't care about employment of people with disabilities, you know. So about where we were 20 years ago. Yeah, and they have institutions where the people live, yeah. where you know, they're trying to get rid of. So. We have to start somewhere. Yeah. Okay, so we are young, no problem. Part of our work here is to develop the skills and training opportunities for employment for people with learning disabilities and for our volunteers and other people who want work experience, changing the view of the community about who people with disabilities are, and they're part of everybody. So yeah, it's very rewarding work. My jim nevyplácíme mzdu, my jim dáváme, oni nám pořád platí za to, že se můžou podívat, ale my jim tak jako trošičku malinko přispíváme, my jim dáváme 5 liber týdně za to, že teda pracovali. Jak to vysvětlit, aby to neznělo. My jsme tady pro ně. My je učíme zároveň ale využíváme jejich práci a jejich celé to učení na to, aby prostě my jako organizace jsme teda mohli fungovat dál. Takže postavíte jakoby trénování pracovních návyků. Jo. Když klient dostane peníze nebo se, řekněme, přistěhuje tady do oblasti, tak sociální pracovník s nima obejde tyhle organizace. Záleží na tom, že jo, jakým směrem je klient, jak je schopný, záleží na tom zdravotním prostě stavu a kam by chtěl. Oni dostanou doporučení. Potom s nimi sociální pracovník a jejich vlastní pečovatel obejde tyhle organizace a záleží na tom, co ten klient a ten sociální pracovník a prostě organizace, co nabízejí, a někde se prostě jejich potřeby střetnou s tím, co se nabízí, a podle toho bylo to tak, že je sociální péče umístila. Na to konto my nemáme víc klientů, my bychom mohli mít víc klientů, tady bylo daleko víc lidí se podívat na to, co děláme, a líbilo se jim, ale nakonec se sociální péče rozhodla umístit je někam jinam. Takže ale protože se ten systém mění, protože teďka peníze se budou dávat přímo klientům, tak už to bude na nich. Tak to bude na nich, co řeknou. Když řeknou, mně se líbil sanisát, já chci být ve skleníku, no tak
Oni si vlastně budou kupovat službu, kterou budou chtít, tím pádem to bude jejich volbání. Exactly. You've got two blokes in here, you better do them the, you know, your best to smile. Maureen, that wasn't a smile. Dear, oh dear. Can't believe it. Can't believe it. What are you doing in here anyway? Ah, too early. Charlie is too soft. You were supposed to work till 12. A teda skončili, už nebudou pracovat? Ne, oni dělají do 12, to muselo být jenom. Aha, takže všichni uvidíme při práci? Uvidíte, oni nedělají nic tak zázračného. So the idea is that we become completely self-sustaining, so we don't have to rely on the government for money. But we had to dig this 4 times over because it was so weed infested. So, you know, it's taking time and Joel doesn't like digging. No, you're not a digging man, are you? No. Your job is creating a bench, right? Yeah. You made it today? You can't dig when everything is frozen. But we've got a big group of volunteers coming down on Friday. Well, volunteers, well, probation service. Young potential criminals, and they're gonna dig it over, Sounds a good plan. Yeah, they get the worst job. Yeah, no, they like coming in here. Yeah, so we do get help on things like this when, you know, obviously our service users aren't all that keen or able, or, you know, we can't. They haven't got the fitness levels for that. We get help from volunteers. Yeah, but that's nice as well because then everybody works together, so it's kind of it works on a different level as well, doesn't it? WSD is a social firm. A lot of people, 2,000, works here with a handicap. Normally they have no work, they can't work. Other factories say, oh, nothing, the people, they can't work, move it. And we say, no, we are looking for solutions. Okay, people have a handicap. Okay, now when? So what? You also do real business? Yeah. We have a lot of business to do here. Yeah. We get some money from our government, and with that money we can bring that people to their work. Wie are Huh? Ze hebben een beeld van een buddy nodig. 3 persons, he is buddy. Yes? Altogether. 3 persons. You can be buddy of 3 persons. Yes. 3 persons, yeah. Yes? You are very good buddy. Huh? He's a good buddy. So the 5 persons. I'm going to to Helmond over there. I'm learning to work over there. To 5-6 weeks. We can talk to the bosses how it's going over there. Is that good? They stay over there. That's my job as a buddy. That's my job to look who's working, talk to him, and then over 6 weeks, is that good? Then we can say, okay, this is good enough. They stay over there. And working with him or just working, and looking and looking, talking, but most of all working. Yes. It's a boy. He's 22 years. It's a brain of 10, 11. Yes. It's a kind. Because he works. We learn him this. In a year. In a year. Yeah? I can nothing. Sit down. That's all. That's my money.
How long are you in the business? Since 1998, about 14 years. Yeah. You consider it successful? Yeah. It's very nice to work with people with a handicap. When you start here, you have you like it or you don't like it. When you don't like it, you are in a year you are go. But when you like it, you sit here to your pension. Vypadá to takové. Jsem dostal jako tohleto jako job, klub. A tady mám všelijaké úkoly. A to si všechno pročítám. 50 tak už neplatí, platí jenom koruna, 2 koruna, 5 korun, 10 koruna, 20 koruna, 50 koruna. Takže platí 100, 200, 500, 1000, 2000, 5000, jo. To jste se vystřehl, co byste chtěl dělat, jo? No, buď mít nádobí, nebo skladníka, anebo dělat ve skladě. Jo. Tak se práce nebojíte? Ne, tady jsem si spokojený, jako že můžu dělat. Musím, že byly takové ústřičky. A umíte si tu práci, když to náhle máte, když to vyplňujete, umíte si to představit? Co to no, jako oni ještě pomáhají. Co mám vyplnit a tak co podepsat. Ahoj. Budeme natírat? Tak pojď, Ondřej. Hlavně, aby nepršelo. Ano, aby nepršelo, aby nám nezmokla barva. To by zcuckovatelilo a to by nás nepochválili za to. Tak tady se člověk naučí všechno. Z brusického řemesla přejde na štětec. Ale hlavně tady budeme zahradničit, na to se těšíme, že jo, Pepíku? Nebo ty ne? Já teda jo. Já se na to těším. Jako práce na zahradě, to je moje hobby, to mě baví. Že budou zahradničit klientky? No tak dobře, tak spolu, samozřejmě, že spolu, ale musíme jít z toho, co tady je v současné době, něco vytvořit. No, že je to naučíme trošku. Tak, musíme jít tady něco vytvořit. A co by mohl ten Ondřej dělat třeba tady teďka s váma? No tak my většinou, když sekáme zahradu, tak oni to schrabou a dají to na hromádku, odnesou to, tak takovouhle formou je učíme pracovat. A myslím teď to natírání. Teď to natírání, no. Kdyby to byla rovná plocha, tak bych podal i štětec, že jo, ale na tyhle ty kudrlinky to by asi těžko zvládnout. Pepík to ukáže, pojď. No, za Pepíkem, jo. Tak a zkus si to. Já vím. On to ví, Ondřej to ví. Ještě Ondřej, proč to děláš? Abych viděl, proč to děláš. Tady je to rezatý a to rezatý musí aby to chytlo. Správně, aby chytla barva. No. To nešikovný, Ondřej. Aby to chytla barva. A ještě tuhle tyčku tady pojď dělat. Ondřej pracuje. Já. On teď nebude kouřit, on si potom zapálí, až to udělá, Ondřej. Tak mu jdu dát. No, tak mu ji zatím drž, Evičko. Co? Zatím mu ji podrž. To tady dělá. Jo. A už vidí si. To nechceš. Teď nechce, teď nemá čas. Víš, Ondřej, máš důležitou práci. Tak, správně. Ono ani není správný výraz vychovávat, že jo? Nejsou to děti, jsou to dospělí lidi. My se musíme s nimi jako navazat takový partnerský rovnocenný vztah, aby mě brali jako za rovnocenného člověka, ne jako, že já jsem vychovatel a oni jsou, já nevím, děti, které vychovám, to je hloupost, že jo? Takhle to brát nemůžeme. Předtím jsem dělal ve sklárnách právě, jak nám zavřeli sklárny, tak jsem tam dělal od 70. roku, jak jsem myslel, že tam musím snad umřít, že tam budu celý život. Pak přišla krize, zavřeli nám sklárny a byl jsem bez práce. No. Měsíční kurz v Havlíčkově Brodě, to jsem musel, ve smlouvě je napsáno do 18 měsíců, každý zaměstnanec musí absolvovat přímou obslužnou péči, ten kurz, bez toho, aby mi neprodloužili smlouvu, tak to jsem si udělal po dobu měsíce, jsem tam pomalu každý den jezdil, pracovní den. A budou to tady mít hezký. When I start with this shop, it was my purpose to have disabled human being or people here as a workers. And with the help of Merja, who is working in Helsingin Kaupunki as a work coach, yes,
her, I found Inka as a worker to my shop. And there was a short interview. I met Inka probably 10 minutes, and I noticed that she's the one who is going to start here. She is not like, yes, yes, like sort of Asian behave that yes area, that she's sort of acting like herself, like Inka. And Merja was following Inka probably almost half a year. Not every day, but almost every day, and was guiding Inka to these works, cleaning works, and all these small works that Inka is dealing with here. And that was very important when someone is able to concentrate to guiding Inka's guiding work. That helps, because it's much more easier for Inka's life that someone is actually telling what we are waiting her to do. She will take care of all that things are in the right places. And what else? She's taking care that all walls and materials are clean. And what else? That's almost it. And she is sort of independent in these jobs. She's already knowing that that's her jobs, and then when she is finished, she can go home. I think that's the way that we have the same kind of humor, that I'm going to tell her that Inka, please do that, and she's acting like, oh, yeah. That's sort of my daughters are like, they are communicate with me like Inka, and I'm communicate with my husband like Inka and my daughters. So I'm able to follow these communication ways. That job coach period, which was probably half a year or a year. And when Merja was with Inka, then it was supported by state or cities, probably not a state. Those parents who do have kids like Inka, they are happy that, okay, there's a working place ability. Probably they have think that, okay, for my kids, probably there's a place as workers in some normal job place. En ze waren nog Alines. Dat was een salade, hè? Ja. Die was voor ons allemaal. Maar wij werden hier gekozen, hoor. Alles wat? Ja, oh ja, jij heeft 2 broodjes besteld. Je hebt ook krekwak besteld. Ja, wat is dit? Dat is geen krekwak. Nee, ik had 2 krekwak ook en ik zei... Maar krekwak is anders. Oh, opa. Nee, dit is ook niet van opa. What is the best food here in your restaurant? What do you like? Our shooting is er zit een zalmfilet erop en dan forel, vis en een kou
Dus nog wat salaris. En nog een sausje erbij. Here we have you have a break now. Here are the people who packing the bags in the displays, yeah, and that are people with a little handicap in our country, yes. And some people has with the hands or the feet or something, but some people have it in their head, a very low IQ, yes. And they do, we call that in Holland social workplace. There they work for, and they do the packing work for us. Yes. That's what our government wants, eh? That people like that can work all day. That's what they want. Normally they get a payment in Holland, yeah? When they can't work, they have to pay them every month, yeah? What do they now? They say, okay, the people are at home, let them work, yeah? We make special companies for it, let them work, and we get some money back from the companies where they work for. So it is it's a money question. You pay part of it? Yeah, we pay part of it, and the government in Holland pay a part of it. 40-60. 40-60, about that, yeah. For that social workplace, they arrange everything. Yeah, we arrange that they have work, and that they have the place here to do it, and they arrange everything. They arrange the bus, they arrange the clothing for the people, they arrange when they have some sick people and I need 2 or 5 people more, then I call the boss in that company and then he said, okay, I send 5 people more. The risk of some aggression or something like that? It can happen, yeah, it can happen. Some people, when they had bad things at home that don't work, they can go very aggressive. Yeah. Yeah. That's, she deals with it. So people are on the medication? For some people it's necessary that they have the medication on time, yeah, of course. Yeah. Yeah. To stay quiet and to stay easy and we call it in Holland social workplaces, and yeah, they are here for so long, as I can remember, and I'm almost 50. Yeah, really. This is not a new thing. No. No, we have that in Holland for years. Yeah. But first, it was in Holland always, they get the work to the places. So they build buildings where the people can work, and they say, okay, bring everything to us. But now, in the crisis time, they said, hey, we want to sell the buildings. Yeah. So the people had to go out to the companies and work there, like here now. And that's most of the crisis time to save more money. Jsou 2 typy lidí. Jedni si kupují naše výrobky hlavně z toho důvodu, že to vyrobili lidi se zdravotním postižením. A ta druhá půlka je prostě, že chcou ty věci. A tihleti se potom ještě bohužel teda dělí na další 2 skupiny, že oni chcou ten výrobek, ale je ta jedna půlka je to, že když zjistí, kdo to vyrobil, tak z toho mají ještě větší radost. Ale pak je bohužel ještě je u nás v našem státě část takových lidí, kteří chcou ten výrobek, například ten hrníček, ale když zjistí, kdo to vyrobil, už ho potom nechcou. I takové případy se dějou. Bohužel je to tak, už jich je ubývá těchto lidí, ale jsou. A jak si to vysvětlujete, tenhle přístup? To těžko říct. Jako fakt netuším, jestli mají nějakou představu, že možná, že netuší, co to je člověk se zdravotním postižením.
Paní, můžete se aj vybrat. Tady prodáváme věci. Tady máme výrobky, můžete se podívat. Jo, vemte si tady prosím vás kytku nějakou. My taky děkujeme. To je zadarmo. Děkujeme. Nejnička voňavý. My jsou v chráněném bydlení. Jo. Tak jak se tam daří v háji? No, my nejsme v háji, my jsme v chráněném bydlení, tady bez světla. Jo, takhle. Nějaký mejníčko, voňavý si vyber. Tady můžete si na stůl. Jo, na prostírání. Tady chráně, a kde to je tady to chráněné bydlení? Hašková ulice. Jsem dělal já. Fakt jo, tak ještě poradit to dokáž stranou. Jsem to... Nějaká vždycky tohle, jo, ono to asi být. Asi tady tam s tím motivem podzimu, no. Já zítra se už připravuju do práce, technicky v službě, uklízečku. Už jsem taková jako, doktorka mě to povolila, opatrovní mě to podepsal, všechno mě podepsali. No, tak super, těšíš se? No, moc. Jo, oni si jdou proto, jo? Ano, Helenko. Kolik to je? 30 korun. 18, 20, 30. Nebo ten na kape, pod Romanku. Jo? Pod. No trošku je tady portě, ale toho si necimej. Tady bude ještě kobereš. Tady bude ještě stůl pro návštěvy, takhle když přijde velká, mě chodí velká návštěva, oni nechcou mezi lidma, tak oni sedí na postele nebo takhle. Tak sedačko nějakou. No. A to si koupíš z toho, co jsi viděla? To si asi vydělám. A to je super, že jo? No. Takže si to sama i pojedeš vybrat. Ano. S někým. Jako já se vždycky stávala levou nohou a vždycky říkám, to už je zase ráno, to už mě nebaví. A teď, když stánu, říkám, konečně ráno, to uvidím zase lidi a všechno. Třeba si tam najdu kamarádku, práci. Na to se těšíš? No, na lidi. Na lidi se nevyteším. Až přijdu na jiný myšlenky, nebudu myslet, že máma má rakovinu. Nebudu na to myslet aspoň. Kolik je mamce tvoje? Prosím? Kolik je mamince tvoje? 75. No. A vydáte se? Ne, jenom si telefonujeme. Aha, ona je daleko, jo? Litomysle. Aha, tak to není zase tak daleko. To ne, ale já ji nechci vidět. Jak se ke mně kovala, když jsem byla malá holka, tak to nikdy nemůžu zapomenout. Takže jako, někdy ji to neopustím. Ale tak máš ji ráda, ne, když myslíš na to? No, jako trošku ji mám ráda, jenom trošku, ale nemám ji ráda tak jako... A jednou se tady budeme kopat jako rodina. Je to taky tu? No, tak nevím, jestli jsme rodina, ale A já bych určitě řekla, že jsme rodina. vy jste taková rodina. Já vás beru jako rodinu. No, protože já jsem nikdy nepoznala pořádnou rodinu, tak já vás beru jako vlastně rodinu. Takže já si dělám to, co je potřeba takhle. To je hezké. Ale sama třeba šla k lékaři na tu vstupní prohlídku, nechtěla, jako aby s ní někdo šel. Zároveň si všimla, že sestra jí tykala, že jí lékařka tykala, přišla s tím jako ze zkušeností, která není správná, že se vlastně nad tím pozastavila, jak to, že jí všichni říkají Helenu, když ta lékařka ji nezná. Že jí Jo, tykali ti a bylo ti to nepříjemný? Bylo mě to nepříjemný. Jo. Bylo, protože já se jí nesnala vůbec a jako já se sama nevěděla poprvé, co jí mám vzít, protože se bála. Tak se říkala, asi buď týko, asi to nepokazíš úplně.
Už by nikam nechtěl, už to nikam neměnila. A bylo to těžký? Bylo, na začátku to bylo hrozné. Než jak se chtěla zpátky, do na psychiatrii, za primářem, já chci zpátky, já tady nechci vejít. No ale teď už. No teď už ne. Ne, už by to neměnila. Nikým. Když řeší nějaké věci, tak se zeptá třeba pracovníků na názor, ale pak si ten názor udělá už sama na věc. To bych řekla, že je taková asi největší změna. Mel, are you coming? Mel, quick! For some reason, it's got to be all of us in this picture. So, Yeah. Yeah? We're Yeah. not really taking a picture. It's a film, isn't it? So now Yeah. we've got to go. Ooh, that's golden, baby. What are you saying? Po. No, this is Spots. No, this was a potting machine, right? But what are all of these things on those tables? What are those? Hanging basket. Okay. Yeah. Hanging basket. They're going to go into town centre, right? Yeah, town centre. Town centre in Hemel and Berkhamsted and Tring, yes? Yeah. Right. And who planted those baskets then? We did. Yeah. We all did. We all sort of did, didn't we? Team. Yeah. Yeah. Teamwork. Teamwork. All these plants here you see, we plant them, and then when they've grown, a truck comes along with the back, like the black one we got outside, and they take them down to Hemel to plant them on the banks so we can look at them as we are going round the roundabout. Yeah. Stát jim platí tyhle ty aktivity. Stát jim platí daycare centrum a stát jim platí aktivity, jako je tohleto. Why are you washing them? They're not dirty, right? But why they can't be dirty? No germs, no diseases, right? Well done. Well done. Have a go. Ta zakázka je náročná a celý ten rok, co jsme tady na tom pracovali, se akorát ukázalo, že se ta zakázka nedá zrealizovat tím způsobem, jak si Charita původně myslela. Takže příští rok se to snad budou snažit zrealizovat trošku jinak, kdy budou na to mít lidi vyloženě na tu práci a potom další, co budou jenom s klientama. Ono, když by se tohle to dělalo jenom samostatně, to zahradnictví tady, tak je to náročný. Jestli je nějakým způsobem jako koučujete v té práci, jestli tady s nima job coach, který to učí. To byl celý ten plán, že teda když už tady tyhle ty práce budou vykonávat, tak se je budeme snažit vést k tomu, aby to dělali pořádně, aby věděli, proč to dělají. Oh, nice. Yeah, pick few. Just don't forget to wash it when we get back. Yeah, oh, lovely. They'll be a bit like rocket. Yeah, they're nice, yeah. Není to vyloženě práce, protože většina z nich není schopná tu práci provádět tak, aby ta kvalita té práce odpovídala. A většina z nich ani nechce. Oni jsou tady kvůli tomu, že mají rádi to prostředí, oni mají rádi tu práci, ale nedokážou to dělat 8 hodin v kuse. Takže na to konto, jak bychom je za to platili. Tak můžou dělat na poloviční úvazek, ne? Koncentrace nefunguje tak, jako že by 4 hodiny skutečně něco dělali. To tak možná 2, jestli. A do toho je to jenom na tom, že my je teda nějakým způsobem motivujeme. Workforce depending as well, because not everybody wants to do the digging, right? Well, you helped digging. Yeah. I know you helped, yeah, that's right. Oh, But good. Yeah, digging is not your favourite thing, is it? Digging. And me. And you. Yeah. Yeah. When did you do digging last time? Digging. What's your favourite Digging. Digging. That's a big fat lie. No. Look at the time. Yeah, we need to go back lunchtime. I only come here on a Friday. I wanted to come every day of the week, but my social worker said Fridays is just as good for me to come here on a Friday because I'm busy all the other weeks. So you would like to come here more often? I should like to come here more often, but you know what my social worker's like, she won't let me come here every day.
I wanted to do every day of the week, but I can't because I've got Tuesdays and Wednesdays, I've got to keep them free. Then on a Wednesday, I clean my room out because I have to polish it and all that sort of thing and hoover it on a Wednesday. And then in the afternoon, every other Wednesday, my friend Val comes and sees me. Jasmine House is a residential home for people with learning disabilities. And they have to have staff there all times to do the medication with Do you go shopping? We take it in turns at doing the shopping. I go one Thursday and another client does it another Thursday. We take it in turns. But you take the staff takes you out. Yeah, we do help the staff to do the shopping. Yes. Right, the staff they do the shopping, but these guys who live there, they help. Yes. When my mum used to work at the Wagon, I used to go outside and collect all the glasses, you know, wash them and all that sort of thing, and serve people with drinks and all that sort of thing, years ago. Nahoře se zametala, Škodí a takovéhle, pak se začala vytírat kanceláři, pár kanceláři. Od 7 do 11. To mám. Dobrý ne? No, a kolik budeš mít peněz? No já se to pocitila, když se za hodinu vydělám 50 korun a za měsíc mám 4 000 plus 500 mě budu strhávat, tak 3,5. Tak ještě to projdeme jednou, abyste si to osvěžila. Tady je bytový hospodářství. Paní Kudáčková tady bude uklízet, paní Lenka. Dobrý den. Bude tady, ještě tady sedí paní Štěpánková, jo? To jsou všichni lidi, kteří tady jako pracují v těch kancelářích a s kterými se budete stýkat. Ano. Jo? Ano. Je razitro, že jsem v práci, že už má nikoho. A já jsem mu řekla, že jsem taky rád, já. Ty lidi jsou, podle mě jsou jako v pohodě a nechají se zaměstnat na nějaký ty jednodušší práce, takže nevím, že by tam nějaký problém mohl být. Jsou problémy s každým, nebo můžou být s každým, ale nevidím, že by to bylo něco mimořádného, nebo že by byly s nimi problémy větší než s ostatními. Neočekávám žádné problémy. No, pánové, a já jsem nejsem hotová. Ne? Tady v té bordel se mi nelíbí. Jedno to nejde. No, aby to tady měli hezky. Já tady Helence dělám asistenci, to znamená, že jí pomáhám se zapracovat, aby to naložilo všechno na těch pracovníkách a na tom zaměstnavateli. A tak nějak, aby se tady cítila i dobře ten první den, aby tady měla někoho, koho zná, protože Helenka dlouho nepracovala. Dobrý den, proč já se chtěla to, co mám ještě uklidit, když to mám. Dobrý den. Jo. Pane uklidecká odešla, jak to má? Už to máte všechno hotové, i dole šatnu a všechno. Ano. Tak já nevím, tak já tam sama dojdu dolů na kolegyní a... Jo. Domluvíme se. Nic se neděje, paní. Určitě. No. A do 11 tady musí vejce prý. A pak už jedině, pak ještě zkusit to chlapu umýt umyvadlo na dílně. Na dílně, jo? Na dílně, jo. Dobrý, tak já se nás vlastně má pak. Určitě, a tak se mnou potom přijďte, já tam s váma dojdu. Dobrý. Jo? Ano, děkuji moc krát. Máte zač. Jo, tady je to umyvadlo. Máte to umyvadlo? No. A máte na to ty prostředky? Mám. Paráda. Z toho umyvadla to víc asi nepustí, co? Ne, nepustí, já jsem to zkousela. Nejde. Ale tohle by mohlo jít. A jo, já se tam... Helenko, to bude asi tím, že ta flaška s tím mydlem je špinavá, tak ono to pak pouští na to jo. umyvadlo. A nešlo by to nějak otřít? Já právě to
Tak já dobrý zatím. Výborně, pane řediteli. Tak to je důležitý. A mám hotovo. No, tady toho není tolik, jo. Někdy se to dělá, jako potom se dělá Ale práv. zítra budu sama, tak zítra budu mít co dělat. No, takže zítra to ještě projdeme. Já se cítím výborné. Moc krásné. Tak po kolika letech dneska jsi v práci? Po 20 roku. A co jsi dělala tehdy? Mlíkárna, jako tvaroji, círy a takovýhle. Romane, nezakopni. Víš, co to je 20 roku, když nedělal? No co, nevím. No. A jak ses tam dostala do toho ústavu? Máma mě tam soupla. Protože jí řekla, že jí peníze nebudu dávat na klas, tak ona mě tam soupla. A já se jako děti svý táta umře, tak se dostala po něm barák a ona to prodělala. Aha. Víš? Mhm. Takhle to je. A já jsem neměla vlastně nic. Neměla jsi kam jít? No. Ahoj. Tak to je nový, co Karel? Je na východ. Já mám kabelku, víš. To je poliku? Ne, já to mám tak na parádu. Vy? No. Máme tu aj novinku, nebo změnili tuhle místnost tady. Se sem podívat. A jo, ahoj. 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 Ne. No. Ne. Co Michale? Jsem na práci. Dneska poprvé. Technické služba. Ty nějak po tyku mluvíš. Já takhle se na památku. Je, ty seš hodná, ta bude ráda. Jo, Leni? Ať má líbí se den ti, pana. Leničko, prolídni si to, prolídni. Líbí se ti, Leni? Narvej se, Leni. Tak. Já ho dám na památku. Já jsem jí měla ráda, Lenku mě nikdy jako neuplísila, že ne, Leni? To byla moje nejlepší. Těžší rychlej. Ale to stací, Alma. Adios. Je naše tady. Co? To tady máte krásný. Jak se vám líbí tyhle ty pohledy? To mám od mámy tyhle ty pohledy. To si vyfoďte ty pohledy tyhle ty. Ty zelený. On to píší, ale to je jedno. To je jaký Michálka. Líbí se vám to tady? Líbí. To tady pěkně vyzdobený. Máme, no. Na kape dneska. Tak to vypíjá, to potom... Jak dlouho tady bydlíte? Já nevím, ale hodně dlouho už. Nevíte? Nevím. Jak tady dlouho bydlím, já nevím. Nevím. Hodně dlouho už, na 500 jsem přestěhovaný, na 500 tady. A kolik let, nevíte? To nevím, to se musíte zdat na třetím patře, to já nevím. Hej, to mám pišáku, podívej. A jo. To jsou vaši plišáci. To jsou moje, jo? A tam jaký? Máte je hezký teďka, vej? No. Hezky. Chtěla by se sem vrátit? Ne. Já jsem tady doma, no. Jo? Cítíte se tady jako doma? Dobře, no. Jo? No, spokojený.
Ty jsem volal mámě, jsem volal. Zase? No. Hele, víš, ty za máma přijede v říjnu. Jo, to si taky řekla. Hele, a víš, co budu mít? Zisky budu mít. Zisky, jo. Jo, vepřový. Hele, ty mi ptali, jak tady jsem dlouho, nevíte, já to nevím. To je dřív než já, tak. Já jsem nebyl dřív než vy. Jo, já mám hrníček jako píčko, je to. Já jsem přišel 96. muž. No vidíte, takže 96. No, a už je 2012. Ale jak si mějte, já musím jít. Jo, utíkejte. Kam jdete teďka? Teď musím jít za chvilku po večeři. Ahoj. Ahoj, Nanko.